Do Aše 22.9. zavítal protidrogový vlak, který byl vlastně v rámci společného přeshraničního projektu zajímavým výstupem pro děti a mládež a žáky základních škol, kdy cílem je vlastně novodobou a moderní formou jim prezentovat protidrogovou politiku. A ty děti se postupně učí touhle interaktivní metodou, jak s problémem nakládat nebo jak když se s ním setkají, s ním vlastně pracovat. Revolution Train, který přijel dneska do Aše, nejenom že přivezl 6 vagónů a multimediální obsah, který chceme, aby děti viděli dneska, aby ho viděli i rodiče odpoledne. My jsme do toho vlaku skopírovali opravdu nebezpečná místa od skvotu autohavárie až po další. My tady děti nešokujeme, nemoralizujeme, dokonce se ptáme i učitelů na závěr našeho programu. Učitelé nám odpovídají, píšou nám to v dotazníku. Vychází zhruba asi 79% učitelů si myslí, že zásadně nešokujeme ani nemoralizujeme. Naopak ty naše metody jsou velmi pro děti zajímavé a interaktivní. Například na baru dětem ne, že ukazujeme plíce černé a že můžou jednoho dne umřít, ale ukazujeme, že je ten tabákový průmysl dostal, že je zmanipuloval, že jim dal skvělou reklamu, aby to kupovali. A ty děti na to koukají úplně jinak. Dětem ukazujeme takzvané ilegální, legální drogy. Z těch nejznámějších drog, který se náš příběh týká, je alkohol a jsou cigarety. Pak samozřejmě v závěru je dominantní pervitin, který zde v českém pohraničí má své obrovské problémy. A to, jak náš program propojuje města, Otcelbu, Markrevicu, Poch až Pokraslice, skvěle dokumentuje, jak tento problém je zde ožehavý a je potřeba ho řešit. Program funguje úplně pro všechny, je určen pro děti od 12 do 17 let. Dneska odpoledne můžou přijít i rodiče s dětmi od 10 let a ten posun je veliký. Vracejí se nám rodiče, vracejí se s dalšími dětmi, vrací se nám města. A ten náš systém je skutečně úspěšný a proto jsme se prosadili v Německé spolkové republice. Naší zážitkovou pedagogikou chceme dětem ukázat, že i dobrý kamarád nemusí být dobrý kamarád, který bude nabízet drogy. A hlavně metodou, která opravdu účinkuje a funguje a do dnešního dne se nám osvědčila u 165 tisíc návštěvníků, kteří již viděli náš vlak. 140 tisíc lidí v Německu, 20 tisíc na Slovensku, několik tisícovek v Polsku a zbytek je Česká republika. Jsme rádi, že dneska se až vydařilo počasí. Mohli jsme navázat na tamní skvělou spolupráci s Euroagrenzis a s lidmi z pracovní skupiny, paní Petříkové, které se tady podařilo velký kus práce. A ta změna k lepšímu je to, co si odsouhlasili zástupci zhruba 100 měst. My tomu říkáme prevence 2.0. Spočívá v tom, že vlak je obrovská školní pomůcka. My ji půjčíme městu, a na jeden den, na dva dny zaučíme v Praze na dvoudenní intenzivní školení s Národní protidrogovou centrálou 6 místních odborníků z řad městské policie, učitelů, OSPODu a oni pak, když vlak přijde do vašeho města, můžou provázet vaše děti. Vlak odjede, oni zůstávají a můžou dále pracovat s dětmi. V tom je to velký posun toho programu během 4 let, kdy jsme v Aši byli v roce 2016. Tento projekt od prvopočátku, kdy vlastně projekt stál pouze na samotném vlaku, tak dneska už je i návazný program, který následně jde za dětma do školy. A výhodou právě spolupráce s díky Euregie Agrenzis už je to přeshraniční projekt. A ten film jako takový, který ve vlaku je prezentován, je dvoujazyční. To znamená, jak pro žáky základních škol z Aše, tak i pro žáky ze Saska i Bavorska je vlastně tento program přístupný. V tomto roce máme partnerství společnost Futurum Vogtland, která nám sem vyslala žáky ze své základní školy. Ty tu strávili s náma celé dopoledne a měli možnost si ten vlak projít a následně se bude pracováno i v rámci základní školy. Stejně tak jsou na tom děti z Aše. Projekt je financován z Evropské unie prostřednictvím fondu malých projektů Euregie Agrenzis, kdy 85% nám zajišťuje přímo dotace Euregie Agrenzis a 15% financuje město Aše.